Kdo ještě nemá svůj balonek s přáníčkem, tak poprosím dovnitř do kulturního domu, je posledních pár minut, budeme vypouštět. Chučicích se uskutečnilo 4. prosince odpoledne adventní vypouštění vánočních nafukovacích balónků s rádiem Impuls. Akci organizovala Chučická Chasa. Účastníci této novodobé předvánoční slavnosti se zhromáždili před obecním úřadem a k vypuštění balónku dostali od rádia Impuls oblíbeným hercem a chovatelem koní Václavem Vidrou. Letos před obecním úřadem se zhromáždilo 176 dětí. Vypouštění balónku je již tradiční předvánoční akce. Její smysl spočívá v tom, že v jednu chvíli se po celé republice mohou děti prostřednictvím celoplošného rádia zúčastnit vypouštěním svého balónku k nebi s přáníčkem pro Ježíška. Vypouštění balónku probíhá vždy v první polovině adventu. První vypuštění proběhlo v roce 2007 v Českých Budějovicích a bylo pouze lokální. Díky velkému úspěchu je akce dnes rozšířena od roku 2008 do celé České republiky a hned v roce 2008 byl vytvořen rekord, kdy bylo vypuštěno přes 100 000 balónků z 270 míst po celé České republice. Organizátorem této jedné z největších předvánočních akcí pro děti a celé rodiny je agencí JE5. Do akce se však mohli přihlásit i jednotlivci. Na balónky děti navazují přáníčka, které si přejí od Ježíška splnit. V dnešní době tato akce vedena snahou podpořit obecnou vzájemnost, soužití lidí se svou obcí, se svým krajem, je vedena snahou učit děti vyjádřit jistou společnou a jednotící vůli a touhu. Po vypuštění balónku se v místním sálu kulturního domu v Chučicích před téměř zaplněným hledištěm uskutečnila předvánoční besídka dětí z místní základní a mateřské školy. Svaz důchodců a kulturníčko a škola základní a mateřská opět Chučice. Tak můžeme vypustit balonky s přáním Ježíškovi a jestli se dneska dočkáme rekordu, budeme ještě radši. Tak je to všechno na mě? Ano. Dobře, takže když je to na mě, tak to zahájíme. Tak se připravte. Připravte se všichni. Taky přejeme krásné Vánoce. Jak už jsem říkal, vevnitř taky stane nějaká zábavná dílna pro děti, kde si můžou vytvořit vlastnoručně udělané vánoční výrobky.